Čus, tady Krysa Gaming. Dneska bych chtěl trochu z jiného soudku udělat dvě reportáž, nebo jak se tomu nadává. Chtěl bych vám ukázat hru, chtěl bych udělat first look, chtěl bych nebejt vtipnej, dneska bez prdele. Teda se mnou vždycky prdele, protože nevím, na čem bych pak seděl, asi na co mám pod prdelí. To je jedno, radši o tom nebudem přemýšlet, jinak se zvrátím. A takže tahle hra se jmenuje DC Universe Online, zkráceně DCUO. A teď bych vám chtěl v nějakých 20 minutách ukázat, jak tahle hra funguje, nebo jak se tohle hraje. Už mám tady vytvořenou postavu, ale první co já udělám, tak já vám ukážu, jak se tvoří postava, jak si byste viděli, jak můžete mít rozmanitou. Takže ne první, samozřejmě, jestli si vyberete PvP nebo PvS server. Já si teda beru PvP, protože nejsem žádná sračka a rovnou tyhle rozdíl lidem netržky. Tady vám běží nějaká cutscéna, ale to se koupnete, to se přeskočí. Další cutscéna, to se přeskočí. Targets identified. Select gender and body type. Všichni říkají, že to, že většinou chlapů hrajou ženskou, no, tak já vás nevytvořím a uděláme si ženskou. A vyberete si styl, nebo vysoká, malá, střední, malá, pak nebo a mezi tím i rasu, vysoká, střední, malá, prostě, ale vypadají skoro, to je nějaká hydrocefalička s velkou hlavou, tyhle, nechci. Tuhle s postavou stejně jsme, takže já to jen ukážu. Prostě vytvoříte a create a custom configuration or imprint using data from an Earth hero or villain. Select a hero or villain morality. Který chcete, aby vás za to zastupoval, takže samozřejmě ty krávo vezmou si Supermana, protože bych těž má největší mistři. No, nebudem to prodlužovat. Display Exabyte Download Summary. Appearance options now available. Modify any category as desired. Accept download when ready. Tak máme Raycon Flight, blablabla, no přednastavený máte třeba Teamplay. Select Exabyte Download Type. Create a... Select. Display Exabyte Download Summary. Appearance options now available. Select a hero or villain morality. Select a personality to determine social behavior. No to potom je flirty budu, no jasný. Jsem flirty buchta a ještě s velkýma kozama. Zbraň budu používat. Select weapons which will seem from available data. Co jde dohromady. A necháme lítání, třeba máte tam tři možnosti. Lítání, běhání nebo skákání, nebo akrobatika, ten to říká, ale dál. No a já půjdu zpátky na svou postavu a ukážu vám teď gameplay. Hra byla dříve placená, ale teďka už placená není. Takže aha, jsem pěkně www.2443. Takže asi tohle video rozdělím do dvou částí, a nebo taky ne. A nebo očekám, až se to downloaduje a pak se za chvíli vrátím. Nebo vám ještě chvíli, no, asi to tak nechám, ať vám povídám při tom, při hraní. Tak jsem zpátky. Trochu se zlomím asi zvuk. Není generál. To musím tahat. No. No. Takže to já teď snad slyšíte v pohodě. Takže začneme úplně od začátku. Tohle je můj hrdina. Vytvořený, přetvořený level 9. Samozřejmě Krysa, který vidíte vlevo nahoře. Tohle jsou moje schopnosti, silné schopnosti, které si vyvíjíte. Dáváte si do skill pointu,
každý druhý level dostanete každý 2, 4, 6, 10 CD dostanete to. Dostanete PowerPoint, kde tady si kliknete na Powers a máte tady různé schopnosti. Ty si rozkliknete a tady to, který já si rozvím. Trochu jsem posral svůj skill strom, ale nevadí, snad se to dá někde resetnout, no, ještě jsem to nezjišťoval. A zde si dáváte body, to znáte určitě nějaký bokkaři nebo prostě lidi, kteří paří MMOčka, tady určitě jsou. Takže dál, co tu máme za a další 3 slichy dostanete skill point a skilly si dáváte buď do zbraně, nebo do té své schopnosti cestovací. Máte tady systém, máte tady, jo, to vám ještě ukážu, skilly, buď tady do toho, do super schopnosti přidáváte, já si dávám teda do zbraně. Kdy tady vidíte, že budete asi časem moci odemknout další zbraně, takže nebude problém, že budete super speedák, který běhá s obrovským kladivem, který má půl tuny. A tady si objednáte skilly, s tím, že tady vám se potom vidíte tady, co potom máte různé komba. 1, 2, 3, podržím. To nechci. 1, 2, 3. No prostě různý komba. Žádná gymnastika. Tahle hra to je relativně nová, tak v době 10 měsíců stará. A šla hned prakticky free to play. Teď se bohužel čeká na servery docela linka, já jsem čekal asi 4 hodinky na 20 minut a snad oni se to snad otevřou další série, ale uvidíme podle toho, kolik podle mě podle toho, kolik se prostě udrží hráčů, kolik bude hrát, dále něco zajímavého. Nic, celý to je zajímavý strašně. No, teď to je zajímavý určitě. Běhám, utíkám, zdrhám. Chtěl bych vám ukázat nějaký skilly. Jo, říct ještě placený, lidi mají nějaký vědy navíc, můžou psát do publiku, můžou tradovat, posílat maily. Maily můžete taky posílat, ale nemůžete posílat a přijímat maily s věcma. Nemůžete mít aukci, což je hodně velký, nebo a nemůžete invitovat jakoby do raidů a do group, že to vás budou invitovat lidi. Někdo po mně střílí právě, tak to tady hajzlo zabijem. Snad. No. Ještě bych tě mohl vlastně umát. No, to je super. A vůbec nevím, kdo mám plně ten quest. Protože aspoň jeden quest. Jo, pak. Jo, ještě vám asi ukážu, jak se PvP učkuje. Buď můžete normálně od PvP, proto když potkáte skladního hrdinu, tak můžete zabít západního a opačně. Jo, různě po mapě jsou tady schovaný, jak vidíte tady vykřičný otazník, tak jsou různý schovaný bonusy, tohle je zrovna lehce pěkné, ale jsou třeba schovaný různě na barácích, to je třeba za autama, za věcma. A teď si koukneme na PvP. To je od toho, to je tady máte různý jakoby hry. Máte arénu, samozřejmě klasický PvP. Vůbec nevím, netuším, co to je alert, že se nehrál. Legend PvP, to se asi berete nějakého hrdinu a budete proti jinému hrdinovi. Raidy, to nemusím vysvětlovat. Duely, taky nemusím vysvětlovat. Valuty, kde můžete náhodně, přijete do nějaké místnosti a tam jsou takové dárky a v nich náhodně něco můžete dostat. A eventy, to jsou klasický dingy. Dingy jsou tady ve 4 lidech a jo, přijde mi to, že to je zatím relativně, mě to baví, nebo relativně tahle hra mě baví jako hrachy. Je to spíš se mi zdá, že je dělaná na konzole než na PCčka, protože některé ovládání, prostě ty kombatový ovládání, prostě jsou pěkně těžký. A je těžký normálně to těžký pro Gamepad.
prdele, tady mě nešer mi. No, ty vole, nakopuj žijt, nevím, ty vole, nebejte vydělat. No, dělej, musím podržet vždycky, abych něco vzal. Prostě tady to hodím dovnitř. Pohoda, položím. Dostanu splně jednu část. Jestli jsou docela zajímavý, oni jsou pěkně, jsou ty docela i místy složitý. Protože ty jo, třeba musíte ty vole něco přesně jako teď někde nosit a nějaký retard vám ty vole začne zvyčelný je dozad. Nedozvarování. Ježiš. Wow. Když umřete, tak umřete a máte, musíte počkat 11 vteřin a ono vás to hodí na spawn, když potom zmáčknete escape. Neníčí se vám podle mě i věci, ale nemizí vám XPčka. Takže Krysa Gaming končí a pro další videa klikněte na odběr a uvidíme se u dalšího. Peace.